Dobrý den, dámy a pánové. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak postupovat při vytvoření sekvenční fotografie. Já dneska použiju editor GIMP. Postup v editoru Photoshop bude velice, velice obdobný, takže myslím, že si s tím pak už poradíte. Hlavní bude pochopit tu podstatu, jak fungují masky vrstev, což je i jedním z hlavních cílů tohoto zadání. Takže nejprve si obrázky naimportuji jako vrstvy do editoru. S tím začnu. V GIMPu se postupuje takhle, že si nejdřív otevřu jeden a potom si vyberu obrázky, které budu chtít použít. A přetáhnu je sem do toho panelu vrstvy nebo layers. Chvilku si počkám. A nezapomeňte si zkontrolovat tady, že máte ty fotografie správně seřazené. Poznáte to podle názvů. Jo, takže vidíte, že já tady jdu od 4, 6, 8, 11, 13, 15, tak to je v pořádku. A teďko teda, jak budete postupovat. Tak nejdřív zkusím vysvětlit, jak fungují masky vrstev. Takže já si sem tu masku přidám, říká se tomu layer mask anglicky, tak dám add layer mask, přidat masku vrstvy a přidám černou masku. Tak. Všimli jste si, že to funguje tak, že pokud je něco v té masce černé, tak se to z té aktuální vrstvy, kde ta maska je, zprůhlední. Naopak, co je bílé, tak se zneprůhlední a zůstane v této vrstvě. Takže teď, když je ta maska celá černá, tak je vlastně všechno průhledné. Takže teď už se koukám na tuhletu druhou vrstvu. Takže si vezmu teď štětec, vyberu si nějakou měkčí hranu toho štětce, nastavím si nějakou velikost. Teď si tu fotografii přiblížím a vím, že někde tady je ten běžec na té první vrstvě. Já teda se můžu ještě podívat takhle, že tu vrstvu zakážu, tady disable layer mask, jo, takže vidím, že je ta postava tady, takže masku zase obnovím a teďko vezmu bílý štětec, musím si zvolit bílou barvu a budu tady kreslit, jo, a vidíte, že se mi tady ten běžec z té horní vrstvy tedy zobrazí, odmaskuje zde. Tak, myslím, že tohle je to v pořádku. Tak, takže máme první fotografii hotovou, tak jdeme na další. Takže zase dám přidat masku vrstvy, add layer mask, black, přidat černou masku vrstvy. Tak, zase si můžu na chvilku tu masku zakázat, abych viděl, kde přesně ten mám malovat tím štětcem. Takže zase překreslím bílou barvou. Tak a je to. Takže takovýmhle stylem budu pracovat. Takže takhle můžeme pokračovat. Takže tohle mi připadá jako takový nejjednodušší způsob, jak zpracovat tu sekvenční fotografii. Jo, takže jde o to, že mám na každou vrstvu přidám černou masku a tu část, kterou chci přenést do těch ostatních vrstev, tak vymaskuji pomocí bílé barvy. Ještě jsem zapomněl zdůraznit, že pokud bychom dali nějakou šedivou, nějaký stupeň šedi, tak bychom získali vlastně částečnou průhlednost té masky. Tak doufám, že tohoto video pomůže a přeju, ať se vám to už teďko podaří a možná se za dlouho uvidíme ve škole. Tak, hezký víkend.